stojíš na téhle straně. Co to děláš? Šmej se mnou mnich. Vidíš ty lesy naproti? Matko nejsvětější. Matko nejmilejší. Mater Amabilis, Mater Salvatoris, Ora pro nobis. Matko spravedlivá. Matko spásná. Oroduj za nás. Jsem byl na chvíli v nebi. Zranili mě, Armine. Já chci domů. Já chci domů. Já chci domů. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Včely se vracejí v brzy, vidíš? Stop, poslední krok! Je nejlepší! Díky, pane. Bože, proč jsi mě opustil? Proč Boha za odpuštění? Nic nevidím! Pozdravím!